Ještě, že tu kameru mám na stativu, tyjo. Je to hustý, ale on ví, jak zapršuje to hustý. Ale on se ti ztratil. Víš co, my máme takový nekostnatý nohy. Ale chlapi, tady je odtaď, by to mělo dát, on přískal. A už jdeme tam. Já jsem se to dělal. Ještě. Pojď nahoru, Rosto. Pojď! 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 Pojď
Ne, zvlášněme tam. Do poláně. Matouši! Let's get that ball!
Richardom. Máte se, zároveňte se! Máte se, to sám! Oh, my God.
Ještě chlapá, tady trojka, Matouši! Nebo tak velký. Thank you.
Jaká ty naráží? Jdeme, pojďte bojovat, pojďte za vlastná, Michal, vlastná spíš asi. Dobrej, Matej. Ty vole, dobře míš, ale. Máme jedna. Máme jedna. Máme tady, jedna. Šest! Tady, volnej, nevíš, já vlastnou. Vlastnou, vlastnou. Máme tady kapalový. Ale jdete se!
děkuju. Dobře, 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 d
Kam to přáváte do písně, co? Hej! Hej!
si dáme záhony. Kdo má hrát to po? Dobrý. Takže máte 6, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Yes,
pozor. Pojď nahoru. Pojď. Tak. Ruky, jsem tady. Yeah.